Tady ne. Tam se to nemačká, Robo, tady se to mačká, tady. Teď to máš opačně, takhle ne, no. Babička tady je. Babička je doma, obě dvě jsou doma. Obě dvě jsou s dědou, víš? Co pak, chceš se podívat, jestli tam nejseš? No nejseš tam. Takhle tam seš, víš? No a takhle tam nejseš právě, no. Takhle je tam taková bunda. Kima. Robo, tak už to vypneme, jo? Já myslím, že už jsi oholenej. Ukáž? No to je. To je jak James Bond, Robo.